Čau, Mara z Bajstoku, zdravím vás u nového videa. Dneska tady mám elektrický pevňáka od Rocky Mountain s názvem Growler 30 Powerplay. Pojďme se na něj podívat. Slovíčko Powerplay v názvu napovídá, že bude fakt zábavný tenhle ten bike. Hlavně díky středovým pohonu Dynamit 3.0, který nabízí 108 Nm krouťák. Jde o jediného elektrického pevňáka v produktové lajně Rocky Mountain pro modelový rok 2022. Co je zásadní, najdeme tady středový pohon Dynamit 3.0. Jde o pohon, který si vyvíjí Rocky Mountain sám v kooperaci s ceřinou firmou Propulsion Power Cycles. Takže mají Dlouholetý zkušeností ve vývoji a v provozu těch středových pohonů. Co je zásadní, tak tenhle ten pohon je konstruovaný úplně jinak než z konvenční motory, který najdeme dneska na trhu, jako jsou třeba Bosch, Shimano nebo Broze a další. Co je zásadní, tak středová osa není součástí toho celého pohonu a není schovaná v tom celém balíčku, ale je separátně na tom kole. A ten motor je uložený nad tou osou šlapací. A v podstatě nejdůležitější charakteristika toho pohonu je taková, že veškeré komponenty toho pohonu jsou servisovatelné a dostupné jako náhradní díly od Rocky Mountain. Když jsme u té konstrukce, pojďme se podívat, jak je to řešeno. Jak jsem říkal, motor je separátně od středové šlapací osy. Na levé části najdeme ozubený kolečko, který je poháněný z osy elektrického motoru na převodovku která prochází na pravou část a pohání malý ozubený kolečko v tomhle místě. A ten řetěz krásně přechází přes tohleto malý poháněný kolečko a na něj tlačí druhý malý kolečko ve formě torzního čidla. A to torzní čidlo dokáže velmi rychle odečítat právě napnutí řetězu a díky tomu pohon reaguje velmi rychle a v bytě přesně na to, jak zatlačíte do pedálu. Jsem čistý praktik, takže za mě asi nejzásadnější výhoda tohohle řešení je možná servisovatelnost veškerých komponentů toho pohonu. To znamená, můžete servisovat zvlášť motor, zvlášť ten řetízek na té převodovce, zvlášť to poháněcí kolečko, zvlášť to rozníčidlo. Takže všechny tyhle ty komponenty jsou přístupné a Rocky Mountain je nabízí i ve svém portfoliu jako náhradní díl. Asi jedinou stínou stránkou tyhle té věci je, že se musíte věnovat s servisním intervalům na tom pohonu. Vzhledem k tomu, že jsou ty komponenty jednotlivý přístupný, tak je důležité dodržet třeba servisní intervaly na tom řetízku, na té převodovce. Tam je servisní interval nějakých 3000 km a je potřeba vždy dbát na to, aby se tyhle ty komponenty nepřejely a jestliže se o to budete starat, je to jako s autem, to znamená, dodržíte ty servisní intervaly, tak pohon bude dlouhodobě kvalitně dobře šlapat. Pojďme se podívat na ty hodnoty. Co se týče kroutícího momentu, tak tady nabízí motor Dynamic 3.0 108 Nm. Co se týče výkonu, tak samozřejmě jmenovitý výkon je dle zákona 250 W, ale ve špice vám dokáže ten pohon dát nějakých 770 W, takže je velmi silný a velmi hbitý i v nějakým těžkým terénu. Pojďme se podívat, co napájí ten pohon. Je to integrovaná baterie, je schovaná krásně v rámu, má nově kapacitu 643 W, takže ta kapacita je dostačující pro nějaký delší výlety co je asi zásadní zmínit v tuhle chvíli, že baterka je schovaná uvnitř hliníkového rámu v té spodní rámové trubce a je demontovatelná pouze při výjimutí pohoné jednotky. Nevýhodou tohohle řešení je určitě nějaká manipulovatelnost s tou baterií jako takovou. Ale zásadní výhodou tohoto řešení je, že baterka je krásně schovaná vevnitř a vzhledem k tomu, že jde o horský elektrokolo do těžšího terénu, tak je určitě výhodou v tom, že odolává nějakým nečistotám, nárazům a možným uh, změnám toho počasí je krásně schovaná vevnitř, takže uh, nedostane se na ní nějaký nepořádek, bláto. Uh, často vydáváme řešení takový, že baterie je přístupná právě z té spodní exponované části té spodní rámové trubky je tady nějaký kryt, který třeba mnohdy i ne úplně přesně těsný a veškerý bláto od předního kola se dostává právě pod ten kryt a přímo na tu baterii. Takže tady tohle to určitě nehrozí a nemusíte se bát, že by ta baterie nějakým způsobem přišla k i v těžkých podmínkách. Kdyby vám nestačila tato kapacita 643 Wh, tak Rocky Mountain nabízí externí baterii, jmenuje se Overtime Pack a je to externí baterie s kapacitou 314 Wh, takže dá se umístit do tohohle místa na, přímo na rám a tenhle ten overtime pack je kompatibilní jak s pohony Dynami 3.0, tak Dynami 4.0 co je důležitý, tak pro pohon 3.0 je potřeba použít redukci, která není součástí příbalu toho overtime packu a je potřeba ji dokoupit zvlášť. Elektrický pohon se ovládá pomocí kompaktního ovladače u levýho gripu. Jde o ovladač s označením iVOC. Tenhle ten ovladač dodává německá firma Mále, která působí v Automotive. Co je důležité zmínit, tak na kole, vzhledem k tomu, že jde o horský kolo do těžkých podmínek, tak nenajdete žádný displej, který by se mohl poškodit nebo někde ulomit. Tenhle ten ovladač nabízí ukazatel vlastně v, ve formě barvy diod. To znamená, podle toho, jak vám svítí ta dioda barevně, tak poznáte, jaký je zařazený stupeň. Kdyby vám tady chyběl ten display s ukazatelem té rychlosti a nějaký záznam trasy, tak určitě nezoufejte. Tenhle ten ovladač nabízí možnost připojení přes Bluetooth a Ant Plus, takže jste schopný pomocí aplikace v mobilním telefonu, která se jmenuje My Smart Bike, připojit se k tomu kolu. A pomocí té aplikace například nastavovat výkonnostní mapy toho motoru, anebo si zaznamenávat tu trasu, která vlastně přebírá data z toho mobilního telefonu, zaznamenává i mapu, takže všechny tyhle ty data z té jízdy, z té sobky, potom ukládat pomocí té aplikace pro nějaký další užití. pojďme se podívat na tenhle bike i z cyklistického pohledu. Základ tvoří hliníkový pevný rám, jde, je na boostových osách, co je důležitý, jde o 27 s pluskovými gumama, to znamená, najdeme tady široký gumy o šířce 2,8. Vepředu pruží vidlice Santur XCR, jde o vzduchovou vidlici s možností lockoutu na korunce, je to vidlice se zdvihem 130 mm, co je důležité zmínit, ta vidlice chodí velmi hezky, a za mě e, není to takový ten klasický low costový Suntour, který e, u kterého jsme zvyklí třeba u levnějších kol, ale tady e, to funguje opravdu pěkně a líbí se mi to. Pojďme se pojít na převodový systém. Najdeme tady systém 1x12 rychlostí, jde o čistý Deore. To znamená, najdeme tam kazetu s rozsahem 10-51, takže ten rozsah je opravdu veliký. Je tam přehazovačka Deore, tak je k tomu připojený i řazení od stejné Sady. Co se týče klik, najdeme tady kliky Raceface i s převodníkem. Je tam převodník Nero White a jde o převodník s 34 zubama. Pojďme se podívat na brzdy. Najdeme tady hydraulický brzdy Shimano s označením BRMT 410. Vepředu je brzda vybavená 203 kotoučem a vzadu je kotouč 180 mm. Takže se nemusíte bát, že byste to neubrzdili. Jsou tam i instalované syntrované desky, takže je zajištěno, aby to opravdu fungovalo v tom terénu i z nějakých nepříznivých podmínek. Pojďme se podívat na zapletená kola. Najdeme tady zapletená kola na náboji Shimano. Jsou zapletená na rávcích VTB STI 35, takže jde o opravdu široký rávky. A na nich jsou obutý pláště Maxis Recon plus o šířky 2,8. Jde o pláště, který mají exoprotection a hlavně jsou tubeless ready. To znamená, není problém pak ty kola přehodit na bezdušový systém. Na závěr bych neměl zapomenout na kopit. Rocky Mountain jde o krásný riserový řídítka, jsou velmi příjemný a je tady velmi krátký představec, aby kolo bylo dobře ovladatelných terénů. Co se týče sedlovky, najdeme tady teleskopickou sedlovku od Rocky Mountain a na ní je uh, usazený sedlo VTB Volt Sport. Závěrem bych chtěl říct, že tenhle ten bike je asi jedinečný hlavně svým pohonem. Díky vlastnímu pohonu od Rocky Mountain nabízí ten pohon opravdu velmi silný výkon a krouták 108 Nm se vám bude hodit v nějakých těžkých pasážích, v nějakých prudkých kopcích. Co se týče toho pohonu, tak se mi strašně líbí ta jeho možnost servisovat ho, Servisovat jednotlivé komponenty toho pohonu, to znamená torzníčidlo, ten řetízek na převodovce a jednotlivý kladky. Takže v případě, že se o to kolo postaráte, tak určitě bude fungovat velmi dlouho a spolehlivě. Pokud tedy hledáte nějaký univerzální e-bike, který je méně náročný na údržbu díky tomu pevnému rámu. A nemusíte se s ním bát ho brát, vzít i do nějakého těžkého terénu. Naopak, když ho přezujete na nějaký hladší gumy klidně, tak není problém na něm zase ujet nějakou vzdálenost klidně i po cyklostezce. Takže za mě jde o fakt univerzální e-bike, který má širokou škálu užití, jak na denní bázi, tak na zábavu i v terénu. Takže tenhle bike má velmi široký záběr a myslím si, že je opravdu jedinečný díky tomu svýmu pohonu. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a někdy u dalšího videa. Díky, čau.